Takže čaute lidi, já vás tady vítám u našeho prvního jakoby videovlogu v podstatě, protože no to je jedno. Hrajeme zrovna Happy Wheels, pokud se nemýlím, jo, Happy Wheels. No a musíme teda chvilku počkat, než se nám to načte. Já jenom zatím se nápiju. To je jedno. Tak, přesně. Když mě napadlo, že jsem to mohl dát do ledničky. To je jedno. Ježiši. Maria, pardon. Je mi trochu zle. Co se s tím děje? Vidíte? Ty palouchaj. V pohodě, v klidu, dodělej si, co máš, rozdělenou práci a počkám, já mám času dost, že jo. Už mi to trošku vadí, že mě takhle ignoruješ a víš co, já ti tady něco povím, já tady mám holky, řekněte to. Už mi nevolej, tak, a máš to. Hello there, how are you doing? OK, takže asi nic nebude, jak tak koukám. No. Říkal si hurikán, jako ty, motorka vzlétla s ní, když dostal smyk, už měl být s dívkou svou, jak se sešeří, už bylo k lásce prostřeno na večeři. Říkal si hurikán, rychlý jak blesk, ulicí zatmělo, pak jen slabý třesk. Z okna se vykloní, měl krávu, takhle. Takže se nám to nenačetlo a jsme úplně to bych radši neříkal. No, to je jedno. Takže tohle bylo asi video o pokus zahrát si Happy Wheels. No a nějak se to asi nevydařilo. Nebo co? Takže doufám, že se uvidíme u dalších takových videí, když se mi něco nepovede, to je o tom. No. Takže
Říkal si hurikán, jako ty, motorka vzlétla s ním, když dostal smyk. Už měl být s dívkou svou, jak se sešeří. Už bylo k lásce prostřeno na večeři. Říkal si hurikán, rychlý jak blesk. Ulicí zatmělo, pak jen slabý třesk. Z okna se vykloní